news media plus a lot more. It is very relevant in America today. Připadám se, jak když jsem se zavolal Escort, respektive zavolal jsem se Escort a ještě do mě dorazí tři slečny. Nicméně ta první, co přišla, vůbec nevypadá špatně, takže... Takže takhle normálně tady vozíte tyhle ty slavobrány? Jo, takhle to normálně navážíme. Na ní budou vyplovat na společnou cestu životem. Děsivý to je, já bych do toho nevlez. Hlavně to třeba drží. Já to do toho takhle nastrčím. To do toho jednoho vlka takhle prostrčila prostě. Moc nemrskej tou hlavou, jo? Já. Snaž se trošku jako dáma. To byla trošku problém, no. Chcete vyrážet? Hele, ať mi dorazí máma. Jo, už vyrazila z Prahy? Jo, už jsou na cestě. Já bych to posunul tak o půl hoďky. No, to je tak reálný, si myslím. To ne, ale že jsem přijel řekl půl, víš, a to už je teď. Půl dolů? Takže pomalu se budeme přemýšlet. Tak já se přemýšlím. Obejít teda, že to tady se jdeme ve dvě. Ještě jednou ohrnou. Tak co? Jeden stačí. Dobrý, ano, zařídím. Dobrý, zatím, ahoj. My vám všechny, jasně, pá. Vím už, co mám, nebo mám to domluvený s taťkou. Tak tady máš kytičku, mami. Děkuji, Andro. Tak. Maminko nevěste. Taky dostaneš pusinku. No tak a... Asi může někdo zavolat? Taky nejsi nervózní, vej? Vůbec není. Jsem šťastná matka šťastného ženicha.
pane oddávající, představuji vám zde přítomné snoubence, kteří požádali o uzavření manželství. Ženicha, pana Ondřeje Kašičku Zelelip. Těší mě. A nevěstu, slečnu Petru Slezákovou ze Slaného. Těší mě. Dnešek je pravděpodobně docela obyčejný všední den pro většinu lidí kolem nás. Ženichu Ondřeji, vzácní svatební hosté, vítám vás v této improvizované přírodní svatební síni. A jak popsat ten okamžik, kdy se náhodně protnou cesty dvou osamělých chodců? Rád. Ano, a taky ráda. To rád slyším. Protože jste splnili Můžete vyjasnit, Irma, myslím, že jméno dobře zná. Kávo, ty jsi to neměla nikde říkat. Ty jsi to neměla nikdo dělat. Vole, to jsi měla nechat pro sebe. To jsi si měla rozmyslet dřív. Dříška má k sobě, kulíme se, květina. Co když se to s náma překlopí? Co, jdete do toho? Já se bojím. Tak pojďme to dát do lodi, teda do vody. Zlato, v pohodě, já mám kurz. Tak rada, ale na něco jiného. Ty jdeš se mnou, Aničko, ty jsi ostrá. Ani chceš kytku na cestu. Zaměcenýho jako. Já nechci být mokrej. Ale já nevím, jestli to dám já. A z mola to máte lepší, ne? Ani počkej. Držíš? Držím. Ty pičo. Aničko, ne, počkej. Aničko, já sedím, bo. Teda, hoď. Aničko, tak opatrně, jo. Práva námořnická. Tak tady máš pádlo. Ty kráso. Tak Aničko, nebojíš se s ženichem? Ne. Ty jsi teda hustá.
Ty tak mám jenom jedno pádlo a potřebuji vesla asi spíš. A ono to nefunguje jak normální pádlo, ale... Já myslím, že jim to uzná. Já si to nevymyslel. Tam nás to nechnoupej. Jo. Dobrý. Změna? Hele, zatím ne. Za dobrý, těšíme se na tohle je změna, to nevím, jestli si zvyknu, tyhle. Na tohle. Budeš muset. Nebudu muset nic. Jsem svobodný furt dál, akorát mám nic jiného ve občance. Bez střepů není štěstí, bez štěstí není láska, bez lásky není život. Díky moc, že jste tady všichni přijeli. Vám, že se tady moc užijete. Nevěsta, je taky ráda, že jste tady. A taky si přeji, abyste se tady užili. Ne, fakt díky, že jste tady všichni a doufám, že se budete bavit a co nejdýl do rána a nejlépe do neděle. Srdečně blahopřeji a přeju si, aby vaše manželství se pro vás stalo rájem na zemi. A přede mnou stojí muž, který ví, co chce od života, protože našel ženu svých snů a představ. Hodně štěstí. Svět je krásný. Šla s cestou, necestou. To štěstí si táhla pořád za sebou, až jednoho dne se otočila a dopadlo to takhle, jak to dopadlo. A ještě jsem chtěla říct, jelikož už tady máme takovýhle dva raubíře, tak bych jim přála k tomu štěstíčku, ještě aspoň tu malinkou holčičku. A hlavně pro sebe. A pro nás. Děkovci, že to je tak trochu osud, protože se poznali, aniž by o tom věděli, 15 km odsaď. Před pěti lety. Kilometr. 15 km odsud. Kilometr. 15 km. Na jedné svatbě před pěti lety. Aha. Aniž byste o sobě věděli, a tam padla taková jedna od Petry proslulá věta. Petra ví, mladá, krásná, perspektivní a nikdo mě nechce. A jen co našel. A to netušila, že Ondra provádí taneční kreace pár metrů od ní. Co tady na Zichovci? A nedokážu si představit, kde spodně dítě. V Žirotíně prej bylo mi napojit. Další obecí Žirotín. Takže... Mějte se krásně a... Zítra by se měl. Díky. Díky, táto. Děkujem. Já to budu mít krátký. Tak já Peťu s Ondrou znám jako velký kamarády a jako lidi, kteří si umějí užívat života, tak bych jim chtěl popřát, ať si ten společný život v manželství užívají na maximum. Díky. No tak já Petru znám 16 let, nějaký šedivý vlas taky mi vodí přibyl za trubu. Je to taková živá voda někde až po vodeň.
Ondra je svědomitej, myslím si, že se k sobě hoděj, že jim to bude fungovat. Ne, taky povodeň. Dost už bylo řečeno, takže nebudu psát to samý jako zdraví, lásku, štěstí. Pamatujte si, že kompromis je taky důležitý. Mějte se rádi, milujte se, ať vám to vydrží. Díky. Yes. Tak vám asi popřeju hodně štěstí do manželství, no. Milujte se a množte se. Strašně ráda, že vás znám a přeju všem, kdo vás zná málo, tak ať vás pořádně pozná. A prostě užívejte si ten život a hlavně ho žijte. Díky. Že jsme spolu prožili strašně moc krásných, úžasných roků v Anglii a kdekoliv jinde. A to by Ondro přeju. Tady jsem. Abyste prostě byli pořád tak strašně šťastný, usměvavý a skvělý lidi, jako jste. Tak na zdraví, už se můžeme napít. A Jem, jdi sele, tak sele. Was a summer of 69. Jágrovka. Tak pojď holka, už počkej, musím nějak o to. Otřít. Protože to musíš přilepit tady na to. Ne, můžu ti poradit takhle. Takhle? Tak divný, to si říká úplně rád to opačně. Mama, ale jde ti to. Jde ti to. Dobrý, dobrý. Jde ti to, člověče. Máš to na rukách. Zlato. Mamka nám nepřipravila čistí, takže to se nedá nic dělat bylo. Ty jsi teda povedla. A děkuji, jak se to dělá, mamka, to jsi občas dělala s tebou takhle. Ti poradí trošku. Přikryjem to, je to hotovo. Já mu věřím. Výborně. Tady ti pomůžu. Čím máte to dítě krmit? Já vím, co tam je. On je teplej. To nevadí. Kdo je teplej? Je taky teplej. Ahoj, myslím, že jsem na Víčka. A rodná. Tak na zdraví. Čau. Ty král, to má tak 100 stupňů. Dej taky na nejúžasnější pár. A jsem ráda, že jsem Petru poznala. Peťo, miluju tě. Mě překvapil. Přeju vám, aby jste nekouřili tak jako já. A buďte zdraví, šťastný a nějaký ty děti. Žijte si a mějte se rádi. Mladý, přeju vám, aby vám všechno vyšlo tak, jak chcete. Abyste měli samou radost, žádnou starost. No, aby byla taky nějaký to mimčo, by měla bába co dělat. Pa, pa.
Mějte se rádi, zůstaňte takový, jaký jste, protože jste skvělí, oba dva. Ať vám to vydrží a držím vám palce, ať spolu vydržíte až do smrti. Čau. Já jsem ráda, že už jsem se jí konečně zbavila, že se o ní bude starat někdo jiný a samozřejmě jim přeju strašně moc štěstí a do roka a do dne chci tu holčičku. Buďte šťastní, mějte se rádi, život běží úprkem, držte se vždy kolem krku a nikdy ne pod krkem. Buďte spolu kamarádi, hlavně spolu buďte tolerantní k sobě a všechno nejlepší do života, ať vám to vydrží po celý život, ta láska. Ale, bratře, nemusím ti říkat nějaký další proslovy. Ty víš, že jsme se zažili spolu, co jsme se zažili. A seš nejlepší, vole. Tak bratranče, hodně štěstí, ať to, hlavně ať to vyjde a moc jí nezlo. Držím palce, ať ta cesta životem jde OK. Co tě napadne, když se řekne novou manželé? Novou manželé je Péťa a Ondra, ale. Jo? Jo. Už jeden. Já vím. Ne. Mějte se rádi. A je to tady úplně super a mám vás moc ráda. Krásná, mladá, neskutečná, perspektivní. Schovej to. Na zdraví. Takže Jägrovi, máme vás rádi a je to na vás. Na zdraví. My upřejem příjemnou svatební noc, ale zároveň, aby se s námi trošku napil, že jo? Ahoj děti, já jsem váš budoucí strejda Honza alias Kipy. Chtěl bych vám říct, že máte úplně ty nejlepší rodiče, jako je vaše máma Péťa a táta Ondra. Oni se o vás určitě postarají, tak jak jsem dneska viděl, a buďte na ně hodný a doufám, že vás bude, že budete mít co nejvíc sourozenců, co to jen půjde. Čau, váš strejda. Pak jako... Ne, bylo to fajn, přijeli jsem fajn lidi, dobrý lidi se seznámili s dobrýma lidma. Když teď někam pojedeme, všichni... všichni budou znát, všichni vypadají spokojeně, všichni jsou spokojení. Všichni naši nejbližší jsou tady s náma a my si to fakt maximálně vážíme. Užíváme a doufám, že si to užívají oni. Ne, my si fakt užíváme života, nešetříme a snažíme se užívat každou vteřinu, takže... A budeme dál. Pokud se zítra něco stane, tak my jsme si ten život fakt užili na maximum. Nikdo a nás a nikdo a nic nás nezastaví. A milujeme spontánní akce, protože rozhodnout se ze dne na den udělat něco fakt bláznivého je prostě to, co nás drží nad vodou a co si prostě užíváme a co nás baví. Miluju tě. Miluju tě. Takže, Ondro a Péťo, jenom vy víte, co jsme spolu zažili. Co jsme spolu zažili na Kypru a ve Francii a kdekoliv jinde a na vodě. Ale bylo to prostě dokonalý a úžasný a já na to nikdy nezapomenu. A nevím, co má říct, protože začínám být dojatá, takže si dám Jägra. Nazdar. Hodně Jägra. Tam je Káša. Čau, vlevo Káša a vpravo je Péťa. Hodně dětí. No, dobře. Kolik? A jednu starou babičku. Kašičkovi ho vypili už asi moc, jo i moje se.
svatební noc. It is very relevant in America today.